Kurňa, toto mi nepůjde. Teď si chtěla, vlastně chtěla říct, že Radikál je hnusnej. A já jsem Anky a vítám se dalšího Robloxu tady s Mendou. Čus. Máme tady krásnou zelenou bačkodu před náma, respektive cross. Dneska tady nemáme Fashion Famous, možná vás to trošku zmátlo. Dneska tady máme Fashion Ugly. Ugly? Ugly? No, jak se to Ugly, no. Ugly, ale Ugly je to, většinou to každý pochopí. Dneska budeme chtít být nejvíc ošklivý, tak doufám, že nám to půjde. Já si myslím, že nám to už jde ve Fashion Famousu. Ježišmarja, máme být rainbow, jakože něco s duhou to má být. Barevný chápu, no, vlasy, clown, ježiši. Ty krásu, no tak než já to tady projdu a prozkoumám, co je, víte co, začneme obličejem a... Já ty můžeš klikat nahoru i nadolu, jako nahořejšek i spodek, jakože u nějakého vždycky toho daného outfitu. To je top. Tak, počkej, tohle si bereme. To vypadá fakt dobře, že si takhle to můžeš jakoby nakustomizovávat. Aha, máte tady sem tam i nějaký hezký obličej, ale tohle je dobrý, počkat. Vlasy jsou důležitý. Chceme být krátkovlasí, tady jsou většinou krátkovlasí, co tak koukám. Až tak? Jo. A tady jsou přesně takový ty věci, kdy vlastně to většinou mají lidi. Ježiši, to je jako co, prosím. Tohle nechám. Který většinou nosí kluci a jako myslej si, že to je nejvíc top. Ježiš, tohle a nebo dám top triko. Já nevím, jak ta hra mi asi fakt nepůjde. Já nedokážu za sebe vyjat něco hnusného. Já furt vymýšlím, co udělám hezkýho. Jo, to je pravda, vypadám ale v celku taky hezky. Kurňa, toto mi nepůjde. Mám dilema. No. Ne, to je za Robuxy, no to si dělá. Chápeš to, ten nejlepší ksicht a on je za Robuxy. Fakt, tak to je za napěst, no. Taky za 50, no tak to ne, jako. Počkej. Jo, já jdu taky na ksicht ještě, no. Počkej, jak se dají rušit věci z tvýho ksichtu? Napravo, jak máš tu oblečení tam? No ale to je oblečení, ale dobrý, nic. Já jsem poměrně teda taky hezká, než ne. Což jako asi bych neměla být, ale ono to fakt jako nutí, že chcete být prostě hezký a chápeme se. Co je to? Já si z toho až krknu, ale... Maky. Ne, to bylo fakt slabý. Teďka, Vendo, myslím si, že budeme většina z nás je dost podobných. Máte tady i VIPčko. Ale je fakt, že prostě taky chci dělat něco hezkýho a ono to nevypadá prostě divně. Nebo jak ošklivě, to? Nebo jak to mám nazvat, jo asi. Nevím, ale ono je samo o sobě hustý, že prostě fakt je to, že máš se sebe udělat jako něco hnusného místo toho, že máš být hezká. To je prostě to je pravda, super. To je pravda. Mně se to hrozně líbí, no, že to je v podstatě jo, úplně co jiného. Já už mám jako hodně itemů na sobě, jasný. Dobrý, tak já jsem skončila lidi. Sice to ošklivý není, je to barevný, co to může být, jo. Takže si myslím, že jako duhu jsem splnila. Až tak. Ale jo, ale hodně jako věcí je tady duhovejch. Já mám extrémně duhových věcí jako na sobě. Ale jako obecně, jakože tady si vím, že tady máš prostě každý druhý oblečení něco z duhovýho. Jo, no. Jo, vidíte, no, to možná sama to taky, duha. Možná je to taky nakustomizovaný, právě. Možná, ježišmarja, tady jsou duhy, jako doslova. Ale to dám, by vypadalo tuhle pryč, remove, ano, 2 sekundy, klikni na to, mám to, ty kráso, tak teď jsem zvědavej. Ježišmarja! Proč tady máme takovouhle lokaci? Proč my jsme v to? Protože máme jako lokaci, že jsme ve Šrekově bažíně v úzovkách, o cože jo? A hele, by the way, hodnotí jenom 3 lidi. Ne, tak ne. Ne, hodnotíme všichni. Jedna. No, a dokonce si tam ukážeš, že to je dump, že to je hnus. Jo, to jsem viděla. Jo, pokaždý ti to tam napíše něco jiného, když na to klikneš. F minus tam bylo dokonce. A dělá to dokonce i zajímavý zvuky, že buď to dělá jako, že to je prd, nebo něco takového, išmace tohle. A tohle je hodně barevný. Jako jo. Ale ošklivý to prostě, jak má to udělat Robloxu ošklivou postavičku? Pokud nemáte obličej, který jsem chtěla, což byl Radikalův obličej, aha, tak to prostě není ošklivý. Teď si chtěla říct, že Radikal je hnusnej. A musíš to říkat tak nahlas? Já jim kdybym to nedošlo, že? Co? Jo, přesně tak, to mělo být jenom zaobalený, že jo, v tom. Ty jsi to teďka prásknul. Tohoto se mi třeba vůbec nelíbí. To mi teďka připomíná, teďka jsem si koukala na Mumy a připadá mi to tu masku, kterou tam má ten týpek taky. To je pravda. Takže to, ale jako ono to jako nejde jako vymyslet jinak, takže ono to asi jako ani jinak nepůjde. Já. Tohle
Jsem já. Pardon, sice to není ošklivý, ale je to totálně roztomilý. To jsem já právě. To je roztomilý. Jo, tohle jsem nechtěla. Tak jsem rád, že jsem se ti líbil. To je moc roztomilý to bylo. Já všem dávám většinou trojku, krom toho prvního, protože ten nebyl... Tohle je hezký obličej, takže ne. Takže jsem byla jedničku. Nebyl vůbec oblečený. Že byl jako prostě klasická postava. Ne, nedivím se. Ježiš, maky. To jsem já. Ten obličej nic moc, no. A jo, dal jsem ti tam ty 4, no. Co to je za toho? Co to je? Je to jak, tam bylo napsáno Eagle, takže vlastně ten, jo, no, orel. Ten pták, orel, ano. Počkej si, tohle je jako... Taky nic moc. Tohle je dobrý, to je spíš děsivý teda. Právě. Ono se to teďka prdlo. Co? No ten trůl, ta hvězdička, to by možná mohli být všichni. Vypadá to? Jo. 3 nejošklivější outfity. Jo. Jsem tam! Počkej, dostal jsem jeho, to je 12 hvězdiček, aha! 12 hvězdiček a vlastně se takhle můžete podívat i na to, kolik jste hvězdiček dostali a jaký jste umístili, což je cool, to je mega hezký. Je pravda, že asi většina lidí pochopili to, že prostě týpek ten, který šel první, tak prostě to nesplnil, aspoň tu barvu, že jo. Ty jsi teda tady, jo? Jo, to jsem já. Aha, já jsem si bála říkat, co se zahnus, ale co? No, takže jsem splnila správně do kategorii. Jako jo. Má to i zajímavou hru a rychle to nabíhá i ty hry. My jsme ani nečekali ani ne minutu. No, tak teďka co bysme dali? Máš být opálená, nebo spíš spálená od sluníčka. Spálená, opálená, kde se dají měnit barvy těla? Máš být spálená od sluníčka, no to bude vtipný, no. Vůbec nevím, co si říct na sebe. Ano, ano, přesně. Já vím, můžete klikat jak nahoru, tak i na spodek. To jsem říkal už předtím. Já, sorry, já jsem předtím tam nebyla. Já jsem byla klasickým Miunko, nachrápaj. Já jsem tentokrát Miu posunula dál a očividně to nepomáhá, protože furt to je strašně nahlas. Jinak mám plavky s plameňákama, i když mám vlastně... Já mám to samý! Šum na mě, to jsem já, ty vole! I když mám, ale tak já si vezmu donuty, jo. Jinak, Maki, víš o tom, že to není za Robux? No tenhle ten ne, ale předtím jsem, počkej, proč? No, ono sice je u toho napsáno, že R jako Robux, ale nemusí za to platit. Jo, to jo, ale předtím ten obličej, počkej, já nemůžu, proč mám furt černý kalhoty? Já nechci černý kalhoty. Divný. Remove. Já nevím, co se na sebe vezmu. Já nechci být stejný jako Makina. No mi to nefachčí, já pod mám ty kalhoty, já chci být nahatá. Já nejsem nahatá, teda zní to divně, ale proč nejsem, no to je, proč nejsem nahatá? Pokazalo se to, remove. Tak celý v oblečení mi dej dopryč, remove. A teďka když si oblíknu na něco, ne, mám prostě černý kalhoty pod tím, super. Takže na celé kvůli tobě se mi to posr. Jak kvůli mě? Jo, máš, kvůli tobě. Nemáš klikat na kraviny, já za to nemůžu. A to nebyly kraviny. Ježiši, Maria. Ne, tohle obličej si dávat nebudem. Tohle. Jo, to je dobrý, to je ošklivý si myslím. Ještě tady nějaký víc červený. Ten nemá nos, to je divný. Ten taky, to taky nemá. Ježišmarja, já mám ksicht. No to se zblázníš, až to uvidíš. No ty pak taky. To je, ty co to je? Taky. Error. Tohle, jakože hoříme, jo, chápeme se. To je srovně ty kalhoty, ale tamhle ten týpek to taky mám, ty kalhoty, že mu to jako nezmizelo. Okej. Okay. A mohli bychom si dát lepší postavu. Jo, ideál. Vymakané tělo v podstatě, tlustej obličej. Dobře. Já si myslím, že jsem ošklivá až, ale ještě bychom to mohli dát jako takovou tu střešničku na závěr. A to bychom, jo. Ne, to nebude vidět. To bychom měli dát. Sluneční. Ne, teda... To ne. Sice to moc... Ne, to ne. Remove. Tak tohleto. Jo. Mám to. Máš to? 9 sekund. Líbím se vám. Já si myslím, že jsem krásný dlouhovlacej chlapec. Okej, okay, já jsem taky ready už.
Jo, tak to jsem zvědavá, co má Vendo. No, až to uvidíš. Nevím, jestli to chceš škoda, vidět. Škoda, že nemáme atmosféru nějakou beach, jakoby, prostě jakože tady to pozadí, a ne, že tady máme školní tělocvičnu. A tady se všichni měněj. Zajímavé, že jsme tam měli někoho jinýho. Je možný, že někteří jsou zvolený a ty, co jsou zvolený, tak mají větší hodnotu jako toho hlasování, nevím. Možná jo. Hej, tohle je dobrý, dala jsem 4, to se mi líbí. Mně to přijde taky divný. A vy to máte divný, Vendo? Já? Bohužel, prosím, jsem to oblečená. Je? Jsem bohužel oblečená, protože mi to nešlo, předělat. Co to je? Dobrý, ne? Já už to nechci hrát. To jsem já. Já si myslím, že Vendovi se dost oblíbily tyhle ty malý, sprclý postavy. Jo. A tak tohle je takový plážovej boj. Jsem rád, že se ti líbím. Tohle ne, tohle je hezký. Tohle je spíš fashion famous, takže tohle je hezký. No. Já chci něco ošklivýho. Co tohle? Tohle vůbec... Taky nedává nic smysl, viď? Jednička. Pardon, jednička. Tohle je dobrý, škoda, že to nezměnil obličej. Takže za mě 4. A má 2 plavky, protože mu to taky předtím nešlo to. Ale je spálený, má věci na pláž, takže dobrý. Dobře. Ježiš, ten pupek. No hlavně ten kostlivec, co to je? To nevím, ale ten pupek je dobrý. A ještě k tomu, jak je chlupatý. To je fakt ošklivý. No, tak kdo to vyhraje? No nevím, teďka mám málou šanci, kvůli tomu, že tam byly fakt dobrý kousky. Já! Tam jsem druhá. Vendo, fakt ty seš top, ty oči. Co to je? To mě poser. Teda to ne, ale. Ježišmere. Já si myslím, že tady ty dvě hry úplně bohatě stačí, kvůli tomu, že hned nám začíná další hra. Ale dvě hry stačí, třetí už si necháme třeba na příště, pokud se vám to bude líbit. Takže doufám, že jo, protože my si uvidíme u dalšího videa, takže změjte krásně a čus. Čus.